Takže ahoj, já vítám všechny milovníky her a hraní samotného a vítám vás u třetího dílu mého hraní Kiss Psycho Circus. A nic jiného nebudu dělat, než že se podívám, kde se skončil a jdeme dál. Jdeme dál a doufám, že na té obtížnosti bude... Sakra. Doufám, že na té obtížnosti bude to přitvrzování trošku pomalejšího rázu. Počkej, to asi je umračí mečák. Tady je spawner slavný. Ty vole, tady je docela... Ty hajzle, kde ty jsi tady vzal čoklisko jednou šatý? Otázka za zlatýho bludišťáka, tyjo. Tady to je solidní bludiště. Počkej, kde se ten čoko za mnou vzal? To jako šel za mnou zvenku nějak, nebo co? Počítám, že mám asi skočit dolů, protože to... Ale nahoru už se zpátky nedostanu. Podle mě tady tímhle vchodem se pak dostanu i do těch chodeb naproti. No, uvidíme. Hop. Tak, něco takového jsem už čekal, protože to není poprvé co v bedně. Není bonus, ale tady ta ludra. Střepatá, nohatá. Slyším zlo, nevidím zlo, odkaď? Teď už ani neslyším. Počkej, teď jsem povyskočil. Tamhle je. Počkej, co si dáme? Jedničku, dvojku. Blade Master. Jo, to je takový ten hajzl, co háží, jak byl na tom balkóně, v tom minim partu. Jdeme zpátky, sakra. Dobrý. Jdeme zpátky na meč. Jo, dobře, chápu. Tak nejdem na meč. Jinak krátkým klikem to střílí jenom jednu. Ale když to držím, tak to pak valí zbytečně moc nábojů. Tak, předpokládám, že tyhle dveře si musím nějak otevřít. No, teď baborať. Já plně doufám, že tady v té hře nejsou prostě takovýhle mise. Kde někam spadneš a prostě už se nedostaneš zpátky. Jo, to je žebřík. A jo, tady taky. Tady není. Jo, tady je žebřík, dobrý. Jo, takže naopak, takže já se potřebuji dostat do té chodby dole. Takže já si to tady krásně hezky... Hele, tamhle něco. Dobře, pokus číslo 2. O tom, že skoky nejsou moje silná stránka, hovoří můj první gameplay. FPSky. Half-Life. Kde jsem neskonale furt padal. A v dalších gameplayích, let's playích, to nepotvrzuji, že bych se zlepšil, takže... Ach jo, proč tady musí být rozcestí? Jasně, dobře. A docela by mě zajímalo, že jestli kdybych měl... Wow, tam je spawner někde vzadu, jo. Kdybych měl daleko těžší obtížnost, jestli... jako, jakým způsobem je to udělaný, jestli mají ti nepřátelé jsou odolnější, tady ty obludy. A nebo jestli je to udělaný tak, že prostě jich je víc. To možná si zkusím zjistit. Počkej, já chci ještě... Ty hajzle. Granát byl kolikatka. Já ti dám. Kolikatka byl granát? Já možná žádný nemám, aha. Jo, pečet. Dobře, takže to uděláme následovně. Pic, utek. Pic, utek. Pic, utek. Netrefil. Ale tam se dá dostat přece. Kdo tam může doskočit?
Ani hovno. Ani hovno, zlatá rybko. Tak jo. Nakonec se to povedlo nějakým divným podivným způsobem. Teď půjdu zpátky do ty křižovatky, abych si mohl ještě podívat do ty vedlejší chodby. Aha. Aha. Jo, tak jo. Takže můžu jít tam. Tam za vodou vrákosí, tam za vodou vrákosí, si vy jak rudám. Jo, OK, jo, jasně. Kde je ten spawner? Tady je toho nějak moc. Ty vole, ale ku podivu mě ještě moc nezranili. Teď už jo. Ty vole, odkud to leze? To si děláš prdel. Měl bych se asi nahony vzdálit a zjistit, odkud to leze. Protože jestli je nahoře spawner, který můžu strávit celý mládí. Jo, asi tam bude. Otevřel jsem si tu chodbu, super, ale teďka bych rád věděl, jestli tady ta místnost, kterou tady čistím, má smysl vyčistit úplně. Jo, já jsem to zatopil. Nebo ne? Tady nebyla předtím voda, že ne? A teďka chci zkusit ještě jednu věc, proto si to uložíme. No, game. Jestli já můžu vlíct do té vody teďka. Jestli to je třeba jenom malá hloubka, jo? Uložíme to pod LPčko. Já jsem se ani nedíval, jestli tady auto jako rychle safe. Zkusíme F5. No, radši nic mačkat nebudu, prostě zase zhodím nahrávání. Ale no tak. Mám to zkusit teda. Uí. Jo, tak řekl bych, že... Jo, dobrý. Do té vody sice skočím. A můžu z ní vyskočit, ale je tady jedna blbá věc. Že nám ubírá strašně rychle. Já se chci podívat, tam určitě bude nějaký bonus nebo nějaká věc, co mě... Puc. Nějaká věc, co by mě mohla potěšit. Hop, hop. Že tady to není jen tak, jak tady odsutě lezly ty obludy. Je to šlo baterku, ale. Aha, tady nic není. Tady jsem proskočil někam kamsi. Ale já bych rád semka nahoru, hop. Začínám nenávidět tady v té hře to skákání. Super. Jestli jsem sem šel jenom kvůli granátům, tak to se taky na to můžu osrat. Pardon. Jo, bonusová růže. Super. Je mi k ničemu, ale je bonusová. Tak jo, tak jdeme pryč. Uí. Jo, teď musím zpátky, podle mě tam zase budou nějaký obluďáci. Protože jsem si otevřel ten vchod. Uí, hop. Žádný zdržování. Cute, cute scéne. Ne, prosím, ne. Pane bože, já vím. Jo, dobře. Dobře, dobře, dobře. Je to prdeli. Jak jsem viděl, jak začala stoupat ta tekutina, tak je mi jasný. Počkej, já jsem neumřel. Ještě. Aha, až jsem se hnul. Dobrý, to je zajímavý. A v té tekutině můžu plavat, ale nesmím se v ní hýbat. Já si srandu. To ty obliče, jak zdůmá na tom, na ty textuře. No, jak mi jsem viděl stoupat tu vodu, tak jsem viděl, že tady bude problém, protože to skákání mi vždycky dělalo ve hrách problém. No tak to ti můžu vysrat. Pardon. Dnesky si to loadnem. Já to si srandu. Já jsem se zasek v textuře, nebo co? Dobře. Můžu spáchat sebevraždu. Hodit si pod nohy granát, který nemám.
Proč vždycky, když se rozhodnu hrát nějakou FPSku, tak se stane to, že se někdy zaseknu bugnu v textuře a můžu to hrát znova? Můžete mi to někdo říct? A já nemám dva savey. No nic, takže proběhne střih a potom budu pokračovat. Tak, doufám, že teďka už se nic takového podobného nestane. Nemyslím faily, ty se dít budou pořád. Ale doufám, že se zase nebugne můj save, který jsem si teďka udělal. Už mám tři pozice jednoho místa uložený. Respektive pro lepší pochopení, udělal jsem si tři savey stejné pozice, takže doufám, že ani jeden z nich nebude buglej. Naštěstí jsem nemusel hrát dlouho jakoby mimo záběr, takže... No nic, taky hopkací fáze, ty vole, to mám prohopkat až nahoru, no tak. A tady asi proběhne zákonitý střih pořádnej, protože tady prostě to bude... Tady, nevím, tady to skákání... Tady když se odrazím úplně od kraje, tak stejně spadnu, no. Takže tady si musím dělat trošku ne úplně u kraje, ten skok. Říkám teď, tamhle. Wow, ty vole, na první pokus. Blbá vodo, ty vole, nepopulujete za mnou, dobrý, zná své limity, ví kdy se zastavit. Oj! Zhyň ty, pupkáči. Ty vole, tak teďka by se hodila webka, ej, uhýba mají hlavou. Kde seš ty? Jsem si tam o něco zasekl. Mě zajímalo, jestli i tady ty lítací stvůry mají někde ve vzduchu nějaký respawn nebo něco podobného. Mám pocit, že tady to je trošku nekonečný, ne? Ty vole, odkud to padá? Asi bych měl jít nahoru. Protože tam bude něco jako respawn. Je tam? Bych tady mohl dole čekat 10 let? Mačetka, porcujeme masíčko. A tak, kluci. Nehádejte se, na každý se dostane. Ještě něco? Největší mazec je, když si myslím, že už po mně nejde, že už jsem ho trefil. A oni po vás jdou ještě takový ty torza těch těl, takový ty nohy jenom ťapkají. Super, tady si dají. Ale nebudu to zkoumat. Takže teď jsem asi už před koncem, takže já bych to možná už stříhnul. Tenhle part bude možná kratší. Protože tam se mluvilo o tom zrcadle a do něj teďka asi vstoupím. Jsem tohle fešák. Když se na sebe podívám, tak se musím pochválit. Nevypadám já vyrůzle, jalově, tyrkysově. Hop. Nic, jo. Tak jo. Tohle díl bude trošku kratší než ty ostatní, ale začneme další partík hezky krásně od nový mise. Takže jo, mějte se pěkně a u dalšího hraní se mnou zase někdy příště, čau.